Čau, my jsme Slza, vítáme vás u našeho pořadu, kam si zveme hudební hosty, se kterými vždycky zahrajeme nějakou písničku, která pro ně něco znamená. A dnešním hostem je Kateřina Marie Tichá. Já jsem si tady tu písničku vybrala, protože mě tak nějak provází asi nejdýl ze všech písniček. Je to písnička, kterou jsem se jako první naučila na kytaru, kvůli který vlastně jsem se chtěla naučit hrát, protože jsme někde v noci jamovali na chatě u vohínku a bylo to strašně hezký a já jsem si říkala, tady tu písničku bych chtěla umět zahrát, prostě vzít si tu kytaru a zahrát jí a zaspívat si s těma lidma, protože ty lidi všichni znali a bylo to hrozně jako silný okamžik vždycky, protože ta písnička je hrozně smutná a zároveň strašně krásná, takže tam vzniká taková nádherná jako energie, když to zpívá víc lidí, kteří to všichni žijou, tu píseň, v tu chvíli. Takže já na ní mám hrozně krásný a intenzivní vzpomínky na tuhle písničku. Nad stádem koní podkovy zvoní černý vůz vlečo plač můj kamaráde, náhoda je blbec, když krade. Je tuhej jak veka a řeka ho splaví, máme ho rádi. No tak co, tak co, tak co? Vždycky si přál, až bude popel i s kytarou. Vodou ať plavou, jen žádný hotel s křížkem nad hlavou. Až najdeš místo, kde je ten pramen a kámen, co praská, budeš mít jisto, patří sem popel a každá láska. No tak co, tak co, tak co? Nad stádem koní podkovy zvoní. Černej vůz vlečou a slzy tečou a já šeptám, vysyp ten popel, kamaráde, do bílé vody, vody. Vyhasnul kotel a náhoda je štěstí od podkovy. Yeah. Oh, to je doma vyčerpávající. Yeah. Baladička taková.